O kurva. Starý, šedivý a ještě sukně prohání. Styč se! Stará, šedivá a protivná jak činže. Styč se. Jen si běž, ale překvapeně se netvář, když probodne tě. Proč si to nevzal? Protože jsem nechtěl točit Fortnite. Hnoji, díky za saba pro Lekrama neznámého. Geralte, musíme si promluvit. Jasně, poslouchám. V nemocnici k něčemu došlo. Byli mrtví. Proč mám pocit, že s tím máš něco společného? Geralte, vysvětli mi to. Chtěl jsem vyslechnout vězně. Vždyť tam byla v té nemocnici. Ale rozhovor přerušilo pár lumpů. To jejich těla našla stráž. No, nelíbí se mi to, ale něco ti řeknu. Náhodou jsem zaslechla, že ho převezou na bezpečné místo. Možná ti to pomůže. Dík, Shani, za porozumění i pomoc. Vždy k službám. Mám problém. Ano? Slyšela jsem, že jsi potkala Koena. Potkala, jak to víš? Našel jsem jeho meč. Vím jenom, že zemřel při bitvě pod Brennou, na mém operačním stole. Ty jsi léčila pod Brennou? Ano, léčila. Po boku chirurga Rustyho, nejlepšího lékaře, jakého jsem kdy znala. Znala? Zemřel, když vypukla Katriona, v Mariboru. Byl to sice půlčík, ale operoval jako málo kdo. S ním všechno vypadalo snadné. Seší červený s červeným, žlutý se žlutým, bílý s bílým a bude to dobrý. Nechápeš. Chápu, já jsem hrál Keep Talking and Nobody Explodes. I když tam to spíš rozděluješ. Ne, zeptej se trpaslíka Zoltana Čiveje. Nikdo se ve zbraních nevyzná jako on. Tak možná, že já musím začít tu pitvu. Ona mě pošle pro ty knížky a pak to triggerne ten hřbitov. Ano? Ano? Potřebuji... S pitvou? Od kdy se zabýváš takovými věcmi? Musím se dozvědět, jak zemřel. Prošetřuji zločin, který má spojení se Salamandrou. Dobře, ale pamatuj, nejsem ohledávač. Závěry si budeš muset vyvodit sám. Zkus se na to co nejlépe připravit. Setkáme se večer. Zkus projít městem a zjistit co nejvíce. Jasně. Podívám se kolem. Tělo musíš získat od hrobaře. Hodně štěstí. Setkáme se v nemocnici. Jo, to je ono. S Bohem. Tohle je to. Tělo musíš získat od hrobaře. To je ono, to je ten trigger. Ano. No, já si tady zrovna schrupnu. Zkus jít za Zoltanem, dokončit paměť meče, pak jít za Talarem a říct, že je nevinný. To je taky možnost. Odkud chodí Zoltan? Kde on bydlí? U Vivaldiho? Myslím, že bych ještě zašel za ním, protože jeho je docela těžký najít. On je v hospodě, ale myslím, že ráno chodí od Vivaldiho. Že tam u něj spí. Zoltan. No jo. A, už je na cestě, to není on. V trpasličím hůdu je? A myslím, že je u Vivaldiho. Ne, není. Tak je asi v trpasličím hůdu, ty vole. Ne, tady je. Proč mluv? Víš něco o Vivaldiho bance? Ne. Ta teď už patří Vivaldimu akorát podla jména. Hmm. Jak to? Další důkaz. Noví páni, lidi. To mnohé vysvětluje. Fakt? Co víš o mém stříbrném meči? Co by jsem o tom mohl vědět, já obyčejný trpaslík? Nevykrucuj se. Shani povídala, že znáš zbraně jako málo kdo. No dobrá, tož co pak tu máme? Postříbřená čepel, jádro do železa, dvourušný úchyt, slušná práce, ale ne perfektní. Tady ty runy ani za hovno neznám. Díky. Žádný problém. S Bohem. Tak, u Vivaldiho máme nevinu. Paměť meče, to je jasný. Takže to by měla být nevina pro Talara. Nebo taky ne, očividně. Ale Vivaldi je jasný.
snad svůj majetek získáš zpátky. O peníze tu nejde. Banka patřila mé rodině od jak živa. A teď se objeví nějaký člověk a tomu říkáš spravedlnost? Zjistil jsem, kdo podporoval Hazara Javeda. Zajímavé. Odpust, že jsem tě podezříval. Vím, že jsi nad svou bankou ztratil kontrolu. Těší mě, že dokážeš být k trpaslíkovi upřímný. S tím nemám problém. Mám tu o Javedovi pár informací, snad by se ti mohly hodit. I malé drobnosti mohou mít velký význam. Našel jsem jeho jméno ve starých dokumentech. Platil přes mou banku školné za Akademii čarodějů v Van Ardu. Vyhodili ho, když se začal zajímat o temnou magii. Pak platby najednou ustaly. Máš co dělat s odpadlíkem. Aha. Tyve, já myslím, že tohle to ty vousy to dělá to, že ta hra je na moc FPS. Já bych musel zapnout asi V-Sync. Myslím, že V-Sync to vyřešil. Jestli si to pamatuju správně, tak V-Sync a tohle to vyřešil, no. Co nám ještě chybí? Jeden Sephiroth je golem. Jeden Sephiroth mi dá Hazar Javed sám v těle Raymonda po tom, co dokončím pitvu. A kde je kurva ten poslední? Co potřebuješ? O smrti ve městě toho víš spoustu. Pomáháš občas i při vyšetřováních. Občas Raymondovi říkám o zajímavějších mrtvejch. Já Raymondovi nevěřím. Určitě něco skrývá. Raymond? Někoho loajálnějšího hned tak nenajdeš. Nejspíš má problémy. Pomůžu mu, když mě pustíš na hřbitov. To rada města zakázala. Co mám udělat, abych tě přesvědčil? Potřebuju povolení od kapitána Majse. Jinak tě nepřesvědčím. No, taky dlužím Talerovi pěkný peníze. Kdybys ty dluhy dokázal nějak smazat, dal bych ti klíč od hřbitova. Chci se dostat na hřbitov. To rada mě... Co mám potřebovat? No, chci... To, co potřebovat? No, ještě tak dvě škoda. Tak já jdu ještě za Vincentem. Vincent mi tam pustí, že jo? Vincent mi tam pustí jak nic. Tam jde jenom o to, abych já za ním došel, protože Vincenta u něj už víme, že je nevinnej. Takže bude hodnej. No, konečně hřbitov, ty vole. Long have we waited. Ještě zaplatit dluhu Talara, máme zrovna všechny podezřelý. Tak to už to ani nemusí mít pro tu mrtvolu, ty vole. Kolik mám peněz? 4 500, ale kurko. Asi bych mohl, no. Můžeš mě dostat na hřbitov? Já můžu všechno, ale nechce se mi. Jak tě můžu přesvědčit? To skurvený vyšetřování mě začíná srát. Dokaž, že jsem nevinnej. Bohem. Dobrý, no. Skoro 2K lidí o ve tři ráno, čili vy nemusíte do práce. Ty kamo, tady to ukazuje 1800 lidí ve tři ráno, čili vám jebe na kebulu. Komu jebe na kebulu a ještě je vzhůru jedničku do chatu? Nebo smiley face, to mě fakt zajímalo. Kdo tady je na 7 hodin zaklínač gameplay? Co je? No kaj, tady je hodně lidí. Let's hot. Můžeš mi zajistit propustku na hřbitov? Bez problémů. Možná bys to tam mohl trochu vyčistit. Uvidí. Tak jdeme. Propustka na Vizímský hřbitov. Škoda, že jsem nedostal povolenku na to slovo. To by bylo super. Dostal povolenku na slovo na N. Co se vysrát na real život a žiju tvými streamy? Tyba já už 7 hodin od začátku streamu. Myslím na ten steak. Já nemůžu přestat, já furt myslím na ten steak. Mimochodem, ještě jsem zapomněl, hoši. Jak se triggerne ten quest? Elfové jsou nejhorší.
Jak se triggerne ten quest s tou babkou, co má gůla ve sklepě? Protože to je tady. A já nevím, jak se to spustí. Je tu čím dál víc banditů a městské stráže se starají jen o ty své mundu. Tak to chodí. Napřed tě osloví, potom zmlátí a nakonec hezky. Nevím, jak se to aktivuje, tenhle ten úkol, ale vím, že tu je. Nemám náladu. Stav se jin. Okay, to je přes tu holku u kláštera. Jo, ona tam vlastně brečí, že jo. Že babička. Babička tam, ty vole, chová gůla. Ona tady v noci. V noci. Tam stojí u kláštera. Jo. A brečí tam. Přesto dítě, co jí bolí zuby? Ne, přesto to není. To není přesto, ona tam je, musíš v noci jít okolo kláštera a tam je kněžka, co tam brečí. A ta ti řekne o tom problému s babčou, že má doma gůla. Co po... To rada... Mám propustku od kapitána Majse. Tady máš klíče. Běž dovnitř, tam, kde odkládáme čerství neboštíky, ale jestli tě zabijou, ne aby se zvrátil a strašil mě. Zbohem. Myslím, že to je až příští kapitole. Ne, Thorvaldre, určitě, to je už teďko určitě. 100% to je ve druhé kapitole, ve třetí by už na to nebyl čas. A nebo, tyhle, možná to je v příští. No to je vlastně jedno, no. To může být v obojích. Tak jdeme najít Raymonda. Vlastně ve třetí kapitole je tady pak i ten mluvící gůl, no. Tady nevím, jestli je nějaký loot, který by vyloženě stál za to. No, pár věcí tady je. Cukrový, tak to jo. Nejhorší, že takovýhle hry se dřív prodávaly v obchodech jako krabicovka, co když se prodávala v Lidlu. Tesco hry, ty vole. Vždycky moji kámoši, ty vole, nebo děcka, který jsem znal z paneláku, tak měli, ty vole, ty hry z Teska. Ty nejvíc Lidl hry, protože jejich rodiče nevěděli, co jim mají koupit, tak samozřejmě se nechali jebejtnout vždycky na ty hry za stopáď, jo. Já jsem naštěstí věděl přesně, co chci, protože jsem byl sečtělý. A pan Mikoláš Tuček mi vždycky doporučil ve skóre ty dobré hry. Easy. Ajeje. Mám kočku. Tak, jdeme si najít ty nevyvratitelné důkazy. Tvoje to bude nálož expů, hoši. Počkejte si, až najdu to tělo. To bude takových expů, že se z toho poseru. Teda aspoň by mělo být. Proč mi Vincent, kurva, řekl, že už jsem přinesl tři mrtvoly. Jakože tři trofeje. Proč mi řekl, že to byly tři, když jsem u něj už měl čtyři a dostal jsem tu runu, protože jsem sejmul dvě v první kapitole a dvě tady v téhle z té druhé.
Nejsi trochu overpowered? Tak tohle jsou easy animáci. Hele, Rafard bílej. To poznáte podle lahvičky. Taky na čednička je 2007, no. V roce 2007 vyšlo ty píčo tolik dobrých her. 2007 bylo Assassin's Creed, Bioshock, Mass Effect, myslím, Crysis, Zaklínáč. 2007 byl úplně výborný rok, ty píčo. A nemluvím samozřejmě o Modern Warfare jedničce. Kamo, ty prostě v jeden rok Bioshock, Modern Warfare jednička, jo, Assassin's Creed, Zaklínač, ty vole, to byl prostě požehnaný rok. Vynikající ročník, znamenitý, ty vole, znamenitý ročník. Ještě snad Gears of War vyšlo. Ještě snad Gears of War vyšlo, myslím, ten samý rok. Crysis je mrtvý, no. Mass Effect je jaký mrtvý, víceméně. Bioshock skončil a novej díl dělají ty lidi, co dělali třetí Mafii, takže to je v píči. A Assassin's Creed je joke teďko. Nebo není to joke, ale je to už něco úplně jiný. To je docela depresivní, ty vole. To je docela depresivní. To je fakt v píči, ty vole, já tady vyjmenuju takový luxusní hry, co vyšly v roce 2007. A když dneska zjistíš, jakoby, kde ty série jsou, tak akorát dostaneš depky, vole. Ideál, gůlové, ty potřebuji. Portál je ještě 2007, jo, to je jebano. Se zkomerčnili a posrali se. No Mass Effect prostě chytnula EA, EA úplně zrujnovalo BioWare a víte, co je nejsmutnější, že BioWare byla jednu dobu moje snad nejoblíbenější společnost, protože udělali Dragon Age, a udělali Mass Effect, udělali Baldur's Gate, jo, prostě bomby jako prase. A tahle společnost, BioWare, prostě králové RPGček, tehdy. Tak ty, teďko pravděpodobně, je dost možný, že EA BioWare prostě zavře. Protože teďko vydali Anthem, a Anthem nemá ani content, prostě Anthem nikoho moc nezajímá. A ty lidi, co dělali prostě ty výborný BioWare hry, tak ty už tam ani nejsou. Takže prostě BioWare, top RPG firma, s tím můj nejoblíbenější žánr, v něm dělali ty nejlepší bomby. A oni je prostě dost možná zavřou. Stejně jako zavřeli Visceral, který dělal Dead Space trilogii, že jo. Kde Dead Space jednička byla taky skvělá. Dvojka už byla o dost akčnější, protože to EA chtělo. A trojka už byl totální joke, kde byly mikrotransakce, ale stejně prostě dobrá série, že jo. Havn, to je Fledr. To je kurva.
Tady už leží Raymond. Tyba, ho neodhodím, jsem na to moc slabý. Co nový Elder Scrolls? Tyba, to je daleko ještě. Navíc po tom failu, prostě, kdy Fallout 76 ukázal, jak prostě Bethesda už je úplně sežraná zevnitř tím, jak to furt recykluje. Kdy prostě oni nejsou schopní jít na novej engine, nejsou schopní vyřešit roky a roky staré chyby. Tak jako Bethesda ty vole, ta teďko musí po Fallout 76 se musí napravit reputaci. 100%. Tam jako není o čem. Jak se teďko EA postaví k Apexu, když má takovej boom? No, EA šlo s akciema takhle dolů po Battlefield 5. A pak vyšel Apex a ty akcie jsou zase nahoře. Takže EA, prostě Apex, to mě tak sere, ty vole. Prostě EA konečně EA dostalo ránu. EA konečně prostě dostalo přes prsty. Za to, co udělali s Battlefieldem, za to, co dělali roky a roky s těma lootboxama, s dalšíma hovnama, se special edicema, s premium accessem, se vším, jo. Tak konečně EA dostalo přes prsty. A zrovna, když dostanou přes prsty, a konečně to cítějí i na jediný věci, na kterým jich záleží, na prachách, tak vyjde Apex, který je pod EA a je to boom a akcie jsou zase zpátky. Takže EA je zase zpátky s akciema, kde byly. Ještě líp snad. To je fakt na píču, no. Kurva, tak to nebylo moc expu, no. Tak. Dobrý. Máme důkaz neviny o všech. Potřeboval někde ty vole, bych si tady potřeboval schrupnout a v noci tady vymlátit pár algůlů. No vida. Teď vydají Anthem, který má ještě horší hodnocení než Andromeda. Fakt. To jsem nekoukal na hodnocení vůbec. Tam jde spíš o to, že ty si pustíš radši ty úplně staré hry, protože je máš spjatý prostě se svým dětstvím, s nějakým dospíváním nebo podobně, prostě na to máš nostalgii vytvořeno. A díky tomu mají ty hry větší hodnotu pro tebe. Ty nové hry můžou být dobrý, kvalitní a všechno, ale prostě už tě nebaví tolik hry, v tvém životě jsou důležitější věci, jo. Už to prostě není to nejdůležitější v tvém životě, je, že prostě ty vole fotr přitáhne novou hru, jo. Ale to neznamená, že nevycházejí dobrý hry, to jako fakt ne. Tyba, já tady toho Algula asi už nechytím, do píči bych se musel ve tmě. Co já potřebuju? Jo, 3 Algulové. A já mám jenom 2 morky, ne? Mně chybí jeden jediný. No jasně, že jo. Do píči. Tady není nikde místo, kde bych si mohl ty vole za to. Tady nikde není místo, kde bych si mohl zameditovat. Aspoň ho teda nevidím, myslím, že tady není. Jsou v noci na blatech u druidů. Jo, to je pravda, tam jich je strašně moc, to je pravda.
Jenže u starých her si nemusel den na noc prolízat celý net, aby fungovala, nepadala a nesekala se a tak podobně. To máš pravdu, no. To si místo toho musel čekat celý měsíc, než vyšel herní magazín, který ti napsal, jak máš dohrát ten level, protože to nikdo nevěděl a nemohl si to nikde vygooglit. To jako máš pravdu, no, že jako dneska to je tragédie oproti tomu, co bylo předtím. Dřív, ty vole, dřív jsem doslova musel, ty vole, u Strady jít na internet, abych tam někde vyhrabal, jak dohrát nějakou vyjebanou hru, protože prostě jsem byl tak dementně nadizajnovaný, že nemám kuru, že jsem prostě neměl vůbec tušení, jak je dohrát. Dneska to máš jednoduchý, ty vole. Tak to si docela noob. Kámo, ty vole, starý hry. Bez zákysníků na abecedě her. Některý jsou fakt úplně cancer. Viz i tadyhle ten první zaklínač, jo. Tady prostě hromada questů, fakt není prdel. Ještě jako v té standardní edici máš takhle tlustej ty vole manuál, kde máš všechny questy rozepsaný. Všechno koridorovky, tam se nestratíš, a všechny hry, co dneska vychází, nejsou koridorovky a starý hry taky nebyly všechny koridorovky. Dneska to máš o dost jednodušší, což taky pro spoustu lidí jako i paradoxně může být problém. To je to samé jako s hudbou. Dřív si prostě musel jít do skurveného obchodu a koupit si CDčko. A když už si za to, CDčko dal 2 kila, tak si ho kurva poslouchal. A tím, jak si ho poslouchal, tak si to album užil a mělo pro tebe cenu. Dneska zadarmo si pustíš Spotify a máš doslova posledních 60 let hudby všechno, co vyšlo. Všechno. A znamená to pro tebe hovno. Když si koupíš vinyl a dáš za něj 800 a musíš ten vinyl vytáhnout, musíš se podívat na ten artbook, musíš vyndat ten vinyl, dát ho tam, spustit to, zapnout to a poslouchat to. Úplně jinačí zážitek a úplně jinak to ceníš. Ten fyzický prostě, ten fyzický svět. Tuhle hru nehraju. Když máš miliony songů na svém mobilu, tak je to úplně něco jiného. To samý to může být i s hrama. Tím, že je to dneska kurevsky jednoduchý, oproti tomu, že předtím tě to sralo, ale musel díky tomu si do toho dal úsilí a to úsilí se ti potom vyplatilo. No, já můžu teď říct, že vám nevinuji. Zlobím se. Já se, že karanténa potrvá, dokud mor nepřejde. To máš jako knihy versus e-knihy? Já jsem nikdy nečetl e-booky. Takže nevím. Já vždycky čtu jenom klasické knížky, v tomhle tom jsem staromódní. No tak kurve, jak uděláme kšeft? Odhalil jsem Javeda. Vymáčkni se. Javed se pomocí iluze vydává za Raimonda. Opravdový detektiv už nežije. Mám na to důkazy. Javed se volně potuluje po městě a realizuje své plány. Snažil se mě poslat na Vincenta, Beraninu a Coxtina. Nevím, co říct, akorát... Kurva, moc nechybělo a vyjebal by s náma všema. Jak chceš toho zasrance dostat? Musím ho oslabit, ale nevím jak. Hoď pokec s ostatníma podezřelýma, třeba někoho něco napadne. Už jsem zjistil. Jas. Vrát. Tak to je hotovo. To tady jsou free XP, když každému řekneme, že máme důkaz jejich neviny, což je nice. Já třeba v práci poslouchám audioknihy. Já jsem neskoušel nikdy pořádně audioknihy. Ani e-book. Já když prostě čtu knížku, tak vždycky čtu knížku. Tam jakoby s tomhle snou jsem strašně staromodní a neskoušel jsem nic jiného. Hmm.
Vím, že v čele Salamandry stojí Raimond. Víš to jistě? Mám důkazy. Hazar zabil Raimonda a s použitím iluze se za něho začal vydávat. Slině prašivá, co s tím chceš dělat? To snad radši ani nechtějí vědět. Dávej si pozor. Musíš ho oddělit od zdroje jeho síly, čili od ohně. Zkus ho vylákat na místo s jinou magickou aurou, nejlépe protikladného elementu, to jest vody. Ta věž v bažinách. To je ideální. Tam bys mohl mít šanci. S Bohem. Když Rubedo by mohlo být ještě nice. Lepší. Tu máme level up zrovna. Tak, ještě můžeme zabíraninou. A zalí Wardinem. No a pak potřebujeme ty vyjebaný sefiroty a já nevím, kde je teďko ten poslední. Já u knížky dokážu udržet pozornost, e-knihu nebo audioknihu přestanu vnímat. Já u audioknihy mám za prvý problém s tím, že jak on předčítá ty hlasy těch postav, tak ti to nemusí vždycky sedět a vůbec celkově ten přednes. A to tempo ti taky vůbec nemusí sedět, plus že mi z toho sklouzne pozornost a nevnímám to, jako když to čtu vlastníma očima. A sám si to reguluju a prostě... Víš co? Jak se ti vždycky stane u knížky to, že čteš a teď se zamyslíš a najednou zjistíš, že si přečet půl stránky a nevíš vlastně, o co jde. Musím úplně si ztratil pozornost. Hle. No dobře, pojď dál. Co? Odhalil jsem Javeda. Dobře. Takže máš moment překvapení, ale furt stojíš proti mocnému čaroději úplně sám. Snad bude mít Kokstín nějaký nápad. Dobrá práce, vlku. Chceš odhalit? Dobře. Snad dobře. Sbo. Tak, ještě Lee Warden. Ty vole, asi pleme na toho golema a u něj bychom to mohli zapíchnout. Měl bych o svém nálezu povědět hrobníkovi. To bychom mohli, no. Ještě musím vnosit ty vole toho. Tady máš klíč. Zjistil jsi něco? Raimondovo tělo je v kryptě. Jak to? Vždyť jsem s ním před chvílí mluvil. Vůdce Salamandry je dobrý iluzionista. To by bylo. No, skočíme na blata. Já sam asi nechám teleportovat od Kolkstýna, to bude rychlejší. To by mělo jít, že jo, skrz tu jeho bránu, co má on ve sklepě. Tak vás to portne na blata. A ještě jsem chtěl v noci zkusit tu, co tady brečí vlastně. A nevím, kdy ona tam je, někdy o půlnoci tam musí být. Taková strašná. To je portál do té věže, ano jo, vlastně, kurva. Je mi pro mě jsou všichni nelidé stejní. Elfové jsou nejzlobější. Tak já se tady vyspím do půlnoci a podívám se, jestli tady je ta ženská, co tam bulí. Zranění plus 10, moc hezký.
To je dneska, ty vole, sweet progress, normálně 7 hodin tady. Jo. Matěj, díky Matěji za 8 měsíců a dinosaurusy, díky za toho Twitch Prime Saba, sorry, jsem si toho nevšiml, jsem kokotko. Tak schválně, jestli tady je. Měla být tady na tomhle rohu. Tak prej ne, no. Tak prej hledá hovno, kamaráde. Jestli to je až třetí kapitola, tak to je easy. Tohle nejde udělat teďko, tohle udělám na blatech. Tohle je jasný, 8 sefirotů. No vlastně, počka, máme 8, 9. bude golem, 9. sefirot bude golem a 10. mi dá hazard, takže jich máme 10 už. Teď jde o to je umístit a udělat ještě všechny questy ve druhé kapitole, než vlítneme na finále, že jo. No, tak to je pohoda. Takže to vychází krásně. Skočit na hajzlík. Dostal jsem se k Javedovi. Maskoval se pomocí iluze za Raimonda. Skutečný detektiv je mrtvý. Děláš na mě dojem, zaklínači. Máš důkaz? Rozhodně. Problém je v tom, že navíc je to mocný čaroděj. V tomhle ti nemůžu pomoci. Pokud chvíli počkáš, mohla by se tady časem objevit vyslankyně konventu čarodějek. Už se nemůžu dočkat. Pak si promluv s Kokstínem. Není sice čaroděj, ale má... Rozsáhlé teoretické znalosti. Dopravní služba. Už jsi to do... Nesmím skipnout žádný questík hlavně. Že by nový zákazník? Vítej na palubě. Ryby tu... Chytil jsi. Jestli jsem něco... Možná... Zbor. Ty budou se domístit ty sefiroty zrovna. Sefirot a obelisk se spojili. Zdá se, že staré kouzlo pořád funguje. To teda funguje, Geralt, to teda funguje. Jdeme za Vaskou. Protože potřebujeme info o... Golemovi. Vodní páni. Alchymista Kokstin tvrdí, že prý něco víš o mágovi z věže a jeho ochránci. Kdysi dávno žil v bažině mocný čaroděj, jehož jediným společníkem byl jeho učedník. Ale do jeho života vstoupila žena a vše se změnilo. To tak bývá, no. To jako pohádka. Ale nekončící šťastně, neboť zkažená to žena byla. Udělal, co jí na očích viděl,
Ona však zneužívala jeho moci. Kdo byla ta žena? To není důležité. Poslouchám. Jeho pád byl zapříčiněn láskyplnou zaslepeností. Vyvolal mocnosti, jež nemohl ovládnout a zahynul. A co ten ochránce? Mágova milenka byla obdařena mocí a uměla věštit. Čaroděj pro ní vytvořil mimořádné tarotové karty a každá z nich zobrazovala jednu budoucí událost. A? Mágův příbytek hlídali golemové. Ti již odolali zubu času, stále ve své nekonečné strnulosti přežívají na hřbitově. A jeden z nich je tím ochráncem? Ano, ten nejsilnější a nejvěrnější. Jedna z karet tarotu. Věž popisuje způsob, jak golema oživit. Věž se pak znovu zpřístupní. Vem si tuhle kartu, já už ji nepotřebuju. Tak jako král vystupuje na trůn, tak vody vystoupají z břehů. Ano, a pak bělo To není. Tak jako král vystupuje na trůn, tak vody vystoupají tady vlastně můžete snad břehu. Mluvit to, ne? Nemůžeme si někdy vodní. A vlastně jo, no, oni s ní jdou hrát ty vole ty. Oni s ní jdou hrát kostičky, to potřebuji, jinak nebudu ty vole mít s kým hrát. A budu sem za Kolkstýnem a budeme si muset udělat hromosvod na golema. Tam teďko nic nezmůžu a ještě budu potřebovat tu bouřku. Ojojojoj, ty vole čtveřice, hohoho. No jo. Píči. Co nehodí vůbec nic dobrýho. Mě přehraje tak jako tak, má silnější dvojici. Nice. Už jsem určitě profík, ne? Tak jako král vystupuje na trůn, tak vody vystupuje. Určitě už jsem profík, teďko vole v pokru už můžu vyzvat toho blbečka v hospodě. No jo. Obelisky, který máte, do kterých jste to už zasadili, tak ty už máte označený, to mají dobře udělaný. Teda takhle, ty už nejsou na mapě, to mají hezky udělaný právě. Takže já už jenom oběhnu ty. Oběhnu jenom ty, který ještě nemám a dám tam ty zbylý obelisky. Teda ty, kromě těch dvou, který ještě nemám, no. Což nevím, který jsou, to zjistíme. Zephyr a obelisk se spojili. Zdá se, že staré kouzlo pořádá. Ještě mám čokma. Ten je tady. Ne, tady. Ten sem dáme a pak se můžu odportovat zrovna do píči. Chtěl vlastně ty algůly tady. Díky, že jste mi to připomněli, čere, cením.
Bez vás bych si na to nespomněl, že tady mám ještě ty algůly. For Wake hodil Saba Itachi with Sharingan. Děkuju, pane. Už jsou tady novidia. A není jich málo, tak to mám rád. Kolkstínovi. Ty vole, já ho prostě nenakliknu, toho sráče. To je jedno. Takže poslední je tady. A ještě jeden tu někde musí být. Jo, ještě v tom druidském hajku. A ty ještě nemám. V tom druidském hajku tam je zrovna ten, který máte, když jdete, ne, blbost, nemáte tam nic. Když jdete vyvolat golema, tak tam ještě nic není. Jaká to je obtížnost? Tohle to je nejtěžší. Já hraju všechno na nejtěžší. Nemáte i být místo moci? Tady je. Potřebuji ještě jenom odportit ke Kolkstínovi a zapíchnem to, chlapci. Jsou skoro 4 ráno. Já ještě musím se psem a jdu spát. Tak nějak normálně vstanu a natočím zase Metro a Far Cry a večer jsem tu jak na koni a dáme třetí kapitolu celou easy fucking peasy. Druidi s bouřkou jsou až, když jdu na toho golema. Já nejdřív potřebuji zjistit, že na něj vůbec potřebuju ten hromosvod. Sepsem ve 4 ráno, no hele jo. Vzhledem k tomu, že matka vstává půl pátý do práce a nemá čas s ním jít. Můj bratr vstává před 7 nebo 7 do školy a taky nemá čas s ní jít, tak já s ní jdu ve 4 ráno a pak jdu spát, protože tady pak jako nikdo není, aby s ní došel dopoledne, takže...
Jsem pěkně rozmrdaný, Kolkstýne. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Máš? Mám. Ví. Co se té věže týče? Ano? Mluvil jsem na Blatech s Vaskou. Dostal jsem od ní kartu věže, která popisuje, jak probudit strážce. Ukaž tu kartu. Zajímavé. Je to alegorie, ale snadno pochopitelná. Záleží na interpretaci, ale myslím, že to chápu. Alchymista jinému alchymistovi s nás porozumí. Můžu požádat o osvícení. Strážce může být probuzen pouze za určitých okolností. Musí být poblíž věže. To bychom měli. A je na to potřeba bleskosvod. Bleskosvod? Obrázek na kartě představuje člověka v koruně. Že by král Heřman šílený? Drž se tématu, Kolkstýne. Budeš potřebovat zařízení, které přitahuje blesky. Prostě pevnou kovovou tyč. Dobrý kovář by ji měl udělat za pár šupů. A co dál? Nakonec to nejdůležitější. Budeme potřebovat blesk. V tomto směru přiznávám, jsem v koncích. Netuším, jak přimět matku přírodu ke spolupráci. Zkusím něco vymyslet. Až budeš mít všechno připravené, připevni bleskosvod na strážce. Energie blesku pak oživí golema. A co dál? Nemám tušení, ale ty už si nějak poradíš. Jestli golema zabiješ, můžeš si z jeho srdce připravit vzácný elixír. Tady máš recept. Uvidíme. No, necháme si vyrobit, ty vole, to. Wow, co to kurva? Což to je ve špatný moment, brácho. Dobrý. Díky, pane trpaslík. No nic, vidíme tu sejvíček. A večer. Večer tady začneme, oživíme golema. A ještě předtím dáme asi tu party se Šaní, protože to je poslední možnost před tím golemem jí dát. Protože jakmile jdete na golema na otevření věže, tak už je konec. Už je konec.